Čažovko, je to moje žena a Málka to není. Ne, no jsem to teď si zrobil kuliska. Pak se doslova píše, jste jeho žena, když to doslova víte. Cringe. Jak 50, k***a. Kam ty k***a přestane robit ty k***ne. Kámo, co dělaj? Ne, já ještě na ně umřu prostě, ale protože z***a je odležit. Kámo, dobrý! Jak žiješ, jak žiješ? Šel ho nenahitoval. Lep se ty p***a ležet. Skun za Arizona. Nevím nic, samozřejmě. Vůbec se na mě zkoušej, pak se ty tvoje lži. Když se refreshnul radši, my se na té medkitu. Jo. Špičo. Jak 40, legit, jak? Na. O, dobrý. Co to je za damage, kámo? Je tě na hlavu. Fierk si napiš Vicky. Oni nechce psát. Pak se je převí, že se mu jenom vysmívá k***ovi. Samozřejmě kuchto, samozřejmě, samozřejmě. To víš, že o Kingu. Palo habara. No jako, aspoň jsi se tam dostal, že jo, Frixy? Ty jsi byl takovej demen, že ani tebe nevzala. Méně, že bere každýho ne, ale každýho druhýho, ale tebe nevzala, ty. Tak tam byl moc znátý. Čau zpět. No však jo, Firxy, takže ty jsi dosáhl napsal, že jsi chudej hlavnej k***a. Čakouta. Kde jako ten last? Tam. Ježíš, nerob, p***viny.
ty. Tě mrdám tady s těma stromama. A typkovi přeplov, kde byli? Ježiš, come on legit, proč v tom late gameu si každý myslí, že ty p***o si na mě bude dělat klip jak v nějakým kreativu, zabij se na fall legit.